Svět je plný nerovností, konfliktů a myslím si, že tím, když my pomáháme lidem někde v Sýrii, na Ukrajině, ve válce nebo v Kongu, tak přispíváme k nějaké stabilitě světa a děláme to vlastně i tak trochu pro sebe. Češi nicméně umějí prokázat dobrou vůli a smysl pomoci v zahraničí chápou. Ostatně i Česká republika byla v minulosti mnohokrát příjemcem pomoci odjinud. Můžeme připomenout například pomoc v případě velkých povodní v relativně nedávné době. Je to pomoc, na kterou se nezapomíná. Pomoc, která zvyšuje důvěru těch postižených ve svět a tím pádem i snižuje zranitelnost světa jako takového. Vnímám i jako lidskou zodpovědnost a takovou morální povinnost pomoct právě lidem, kteří jsou takto zasaženi. Vždy se najde plno aktivních lidí, kteří chtějí něco dělat. V té první fázi jsou to potraviny, jídlo, voda, ale také informace. A pak se snažíme co nejdřív pomoci lidem vrátit se zpátky tam, kde byli před tou katastrofou, to znamená, aby měli práci, aby děti chodili do školy. Ze všeho nejjednodušší je zapojit se finančně. Finanční prostředky nám vždycky pomáhají k tomu, aby jsme mohli zacílit pomoc konkrétním lidem v konkrétních projektech, v konkrétních místech. Podpora Čechů a Češek humanitární pomoci je něco, na co můžeme být hrdí.